děkuji za slovo, dobré popoledne. Česky si dopoledne, ne odpoledne. A já vlastně jsem od doktorky Kovářové dostal zadání, o čem mám mluvit. A přiznám se, že docela dlouho jsem z něj byl nervózní, protože jsem si říkal, tvé zadání bylo, řekni jim něco o tom, jak mohou použít kurz práce s informacemi v knihovnách. A říkal jsem si, to je třeba na tři věty. A čím vyplním ten zbytek. A pak jsem si říkal, že by se mi líbilo ukázat něco okolo a něco navíc a chtěl bych vám možná ukázat nejenom, jak ten kurz se dá využít na jiných univerzitách nebo v knihovnách nebo pro soukromou potřebu. A možná bych vám chtěl ukázat i tu jako myšlenkovou změnu, kterou jsme provedli, protože si myslím, že je zajímavá, přínosná nebo nějaká taková. Můžete se tak, kdo z vás zná KP11 nebo kurz práce s informacemi obecně? Super, skoro všichni. Takhle to vypadalo původně. Ten kurz má relativně jako velmi dlouhou historii a tohle je ta poslední inovovaná verze, která souvisela s projektem CINVE. Takhle vlastně jako vypadala ta podzimní část. A celý ten kurz byl vlastně jako uschován v informačním systému Masarykovy univerzity, takže kdo ten kurz chtěl studovat, tak vlastně musel být studentem univerzity, musel se ten kurz zapsat. A potom si mohl postahovat všechny materiály a z kurzu se odepsat. A nebo ho prostě musel standardním způsobem absolvovat. To přinášelo několik jako zásadních nevýhod. Ta první spočívala v tom, že jsme si říkali, že ta informační gramotnost a schopnost pracovat s texty a nějaké vlastní texty tvořit, tak by měla být nějakou univerzálnější kompetencí. A i když v době největší slávy jsme měli třeba 1800 studentů, tak pořád oproti tomu, kolik studentů nastupuje do prvního ročníku bakalářského studia, i kdyby to byla jenom jako ta jediná cílová skupina, tak jsme byli vlastně jako na velmi malém procentu a říkali jsme si, že z hlediska ekosystému univerzity by mohlo být jako zajímavé zkusit vymyslet způsoby, jak alespoň ty některé věci z toho kurzu dostat do širší veřejnosti. A širší veřejnost to nejsou skripta, která dáme na SlideShare, což jsme udělali a vygenerovalo to docela jako pěknou návštěvnost. Ale to je vymýšlení celého toho způsobu, jak s těmi informacemi zacházet. Zároveň jsme si uvědomili, že já jsem tu včera měl takovou anketu, kdo z nás se cítí být informačně gramotný, že ta informační gramotnost to prostě není nějaký monolit, nějaká dvoustavová funkce, ale že každému tomu studentovi případně chybí nějaká jiná kompetence a vlastně by bylo škoda, kdyby on se musel zapisovat do celého kurzu jenom proto, že třeba neumí citovat, nebo jenom proto, že neumí používat odborné databáze, nebo jenom proto, že mu chybí nějaký drobný kompetenční celek. Druhá nevýhoda tady toho kurzu spočívala v tom, že to po našem soudu bylo strašně školské. Škola je takové jako specifické místo, a to už třeba ukazuje Jan Sokol, které vlastně jako se odděluje od toho vnějšího světa. Že prostě ve škole ty věci vypadají jinak, než za těmi dveřmi. Jo, zkuste si představit, že by někdo dobrovolně navštěvoval webové stránky, které vypadají takto. Je to prostě jako by nikdo nedělal, že takhle prostě ten iDNES, Facebook, ty oblíbené blogy nevypadají a nám vlastně jako přišlo zajímavé zkusit přemýšlet o tom, jestli ta propast mezi vzděláváním a tou realitou, tak jestli musí být nutně tak hluboká, jaká je. Jestli ty věci skutečně musí vypadat školsky, jestli tam vždycky musí být ty rámečky a zhrnutí a kurzívy a jestli náhodou bychom nemohli přejít do paradigmatického rámce pragmatické pedagogiky, což takhle jako zní děsivě, ale pragmatická pedagogika vlastně jako říká to, že
mezi vzděláváním a tím reálným světem by neměla být žádná propast. Lidé by se měli učit to, co potřebují, a v těch učebnicích by se mělo mluvit tím jazykem, kterým se mluví běžně. Proč bychom pro učebnici informačního vzdělávání, když jako zjednoduším na učebnici, měli používat jiný jazyk než ten, který je přirozený studentům. Což mimochodem potom, když jsme prováděli tu inovaci, tak byla jedna z nejtěžších věcí. Já zkuste přesvědčit kolegy akademiky, že nesmí používat, a teď jim dáte seznam zakázaných slov. To je prostě těžké. A říkáte jim, věty nesmí být dlouhé, a když říkají, ale to musí být přesně takhle, a vy jim říkáte, to přesně takhle je sice jako pěkné, ale když máte větu na 5-6 řádků a někdo bude číst na monitoru, tak si to prostě nepřečte. Tak to byl vlastně jako další zajímavý moment. Tady to, co vidíte tady, tak takhle vypadala ta skripta. Taková jako pěkná barevná skripta. Ale nebyly to nějaké webové stránky nebo něco, kam by ti lidé chodili sami dobrovolně rádi. Tady vidíte, že tam byly ty rámečky, vytučněné věci, odrážky, prostě klasická skripta. Mělo to nějaká pozitiva. Ta první pozitivní věc byla, že to bylo integrované s ISEM, to znamená zadávání známek, odevzdávání úkolů, zpráva studijní agendy. To bylo vlastně strašně jednoduché a strašně pohodlné. Jo, kdokoliv měl jakýkoliv problém, tak to v ISU vyřešíte velmi snadno. Materiály byly pěkně v PDF-ku. Docela zajímavá je ta čtenost. KP11 skripta za 4 roky, 23 000 přečtení na SciShareu. Klasická knížka vydávaná v Česku má náklad, řekněme, jako kolem 1000 kusů, když nejste vývek. Což znamená, že i kdyby ta reálná čtenost byla pětinová, tak jsme pořád jako na velmi zajímavých číslech globálu. KPI22, to je kurz kreativní práce s informacemi, tam ta čtenost je asi třetinová. Vlastně ten klasický kurz práce s informacemi byl založený na tom, že máme spoustu studentů, které potřebujeme snadno jednoznačně otestovat. Snadno se to opravovalo, měli jsme jedno prostředí a ten kurz se dal jako relativně snadno kontinuálně vyvíjet. Vždycky jste chtěli něco zlepšit, tak jste postupovali takovým tím principem barokní lidové tvořivosti, že jste tam prostě jako přidali další věci, a potom jste smutně sledovali statistiky a říkali jste si, tolik energie jsme věnovali do toho, že jsou tam audio příběhy a my si je poslechne každý 20. student. Byly tam problémy obsahové, jakkoliv se ten kurz prostě různě brousil, tak jsme zjistili, že tam je spousta věcí, které nám obsahově nevyhovují, buď protože pojetí informační gramotnosti se za tu dobu vyvinulo, nebo protože tam byly jiné chyby. Byly tam pro nás problémy jazykové, což souvisí s tím rozdílem mezi tím naším akademickým formálním jazykem a rešeršními strategiemi a tím, jak mluví ti lidé tam za zdí. Byly tam problémy grafické, prostě vypadalo to příliš jako učebnice, což jsme nechtěli. A bylo to relativně špatně měřitelné, protože do ISU nemůžete nasadit Google Analytics příliš dobře, a ve chvíli, kdy dáváte materiály v PDF-ku, tak se vám velmi špatně zjišťuje, co ti lidé s ním vlastně podělají. Nějak to jde, ale jde to těžko. Celé to bylo uzavřené, ještě když jsme tady mluvili o té krabici, tady doktorka Mazáčová na začátku vlastně zmiňovala metaforu s krabicí, tak to byl prostě uzavřený kurz, do kterého se nemohl dostat nikdo zvenku. Bylo to školské a bylo to pohodlné. To, co jsme se rozhodli udělat, je, že jsme si řekli, že to chceme mít jinak. A rozhodli jsme si, že bychom chtěli, aby ten kurz práce s informacemi, a to je, omlouvám se, že tam tak jako obřadně dlouze hovořím, aby byl nastavený tak, aby s ním ti lidé mohli pracovat jinak. Výsledkem je, že jsme vyrobili webové stránky, celé je to ve WordPressu, dají se tam Google Analytics, takže my u každého textu přesně víme, jak dlouho s ním, kolik studentů pracovalo, odkud na něj přišlo, na které odkazy klikalo, k čemu se vracelo, jaký je pohyb těch lidí po
po stránce. To znamená, že když chceme potom jako přemýšlet nad edukačním procesem a díváme se, kam se lidé vrací a na co klikají, tak je to úplně jiné. Otevřeli jsme celý ten kurz naraz, to znamená, že 19. září si studenti mohli takhle jako podívat na celý ten kurz a 20. mohli mít odevzdané všechny domácí úkoly. Této možnosti nikdo nevyužil. Což souvisí jako s dalším rozměrem té inovace, že jsme měli skoro 50% neúspěšnost studijní. Takže zatímco dříve to byl takový jako klasický dávačkový kurz, tak v tomhle ohledu jsme si řekli ne. Velmi výrazně jsme zvýšili časovou náročnost, zvýšili jsme náročnost úkolů, testů. Všechno jsme se snažili, aby bylo jako velmi praktické. Ty úkoly na sebe navazovaly, což byla jako další novinka, že vlastně jako cílem toho kurzu bylo provést studenta práci s informacemi od toho, že si je schopný vydefinovat své vlastní téma, přestože je schopný si najít zdroje, zorganizovat si je, zpracovat je, sepsat text, někde ho prezentovat a sdílet. Snažili jsme se třeba vyhnout pojmům, jako jsou domácí úkoly, což znamená, že místo domácí úkolů bylo to do, což na jednu stranu působí jako usměvná formální klička, na druhou stranu to jako souvisel s celým tím naladěním toho kurzu. On je otevřený, když se zadáte kpi.knihovna.cz, tak do toho kurzu můžete přijít taky a vypadá přesně takhle. Jediné, co tam není, tak to zelené svítící kolečko, protože ukazovalo aktuální týden pro ty studenty, kteří se rozhodli, že to chtějí studovat týden po týdnu. A to zelené kolečko tam bude zase v září. Ale jinak vlastně všechny ty materiály jsou otevřené a my jsme si vlastně jako říkali, že by bylo zajímavé nabídnout těm lidem možnost studovat cokoliv chtějí. To znamená, že když usoudíte, že vám chybí schopnost dělat infografiku, tak kliknete na vizualizaci, kliknete na příslušnou podkapitolu nebo podčlánek a přečtete si něco o tom, jak se dělají infografiky a zase můžete odejít pryč. Zároveň jsme se snažili zachovat i nějakou jako modelovou situaci, to znamená, že udržet všechna ta témata, která nám přišla důležitá, pracovat s návazností. To, co je důležité, je, že jsme se snažili o nějaký wiki princip, to znamená, že třeba ty modré odkazy, tak to jsou věci, kterými se dá prokliknout někam ven, na nějakou službu, web, nástroj, což v těch PDFkách jde zase jako dost špatně, a když popisujete práci s informacemi a říkáte, podívejte se, skoro všechny nástroje jsou online a vy chcete po někom, aby si skopíroval název nějaké služby z PDFka, šel do webového prohlížeče, tam si to otevřel a pak si to ideálně vyzkoušel a pak se vám ještě vrátil do PDFka na to původní místo. To je prostě strašně komplikované. To, co jsou ty červené odkazy, tak to jsou odkazy, které vedou napříč tím materiálem. To znamená, že my jsme se snažili ukázat, že ty věci jsou propojené, provázané. A docela zajímavé bylo sledovat potom, kolik máte prokliků na materiály, které ti lidé už četli. Jo, co jsou ty věci, které oni si případně nepamatují, potřebují osvěžit. Některé věci mají tu zpětnou proklikovost třeba čtvrtinovou, což je ohromné. Číslo takové typické je kolem 4-5%. Tak já se ještě vrátím s dovolením nazpátek. Snažili jsme se, aby tam byly nějaké jako aktivizační prvky, snažili jsme se, aby to celé bylo psané jako článek pro lupu, pro root, pro cokoliv, což asi souvisí s nějakou mojí osobní biografií. A takhle vypadaly domácí úkoly. Základní úkol, bonusový úkol. Docela zajímavé bylo sledovat, jestli studenti dělají nebo nedělají bonusové úkoly. Ty byly vlastně jako nepovinné a že si nějak jako rozvíjeli ten základní úkol. Dostali jsme docela jako pěknou sadu statistických údajů. To znamená, že i když vlastně studenti měli možnost ten kurz studovat vlastním tempem, tak stejně udrželi ten týdenní rytmus. S železnou pravidelností poznáte neděli, kdy se
kdy se nakonec ta tundu musela odezdávat v tom jako posledním deadlineu. Na ta data vlastně jako nemá vliv ani příliš to, kdy těm lidem posíláte e-maily a upozorňujete a říkáte, už byste mohli a tento týden máte na starosti, tak to se tam skoro neprojeví. To, co se projeví, tak je státní svátek. Jo, ten poznáte. A zároveň tím, že neměli povinné všechny úkoly odevzdat, tak tam je to vyhlazené. To, co je docela zajímavé, je, že když jsme si dělali nějaký jako časový odhad, kolik s tím materiálem ti lidé stráví, tak náš časový odhad byl třeba kolem 30 minut, když budou jako hodně rychlí a nebudou se z toho učit. Ten čas je jako 13 minut týdně, tak nějak nebo jako na jednu návštěvu. Otázka, jak to jako interpretovat. Může to být tak, že ti lidé jako kliknou na nějaký odkaz, něco se tam vyzkouší, pak se vrátí zpátky a vy máte jako započítané dvakrát. Ale ukazuje se, že tomu studiu se tolik jako nevěnují, jak my jsme se jako představovali. Na druhou stranu, když potom jako sledujeme jako návštěvnost těch stránek, tak projdou vlastně jako skoro všechno. Což je zajímavé tady jenom, že ta e-learningová forma má něco, co sleduje nejvíc studentů, je sice jako z Brna, a pak je tady jako silná Praha a zároveň jako hezky vidíte demografii, odkud jsou studenti Masarykovy univerzity nebo aspoň z filozofické fakulty, takže ta Morava táhne. Je to vlastně jako zajímavé, protože jak jinak se chcete, vy můžete přijít na studijní a zkoušet vyžebrat nějaká data odtamtud, anebo to můžete zjistit jako relativně snadno. Ano? Jenom proč to není Slovensko? Slovensko jako překvapivě nemělo úplně jako silnou, já jsem jako vyfiltroval tady Českou republiku, byla pěkná. Měli jsme studenty třeba i ze zahraničí, což je třeba jako docela zajímavé, že studenti, kteří byli v Belgii, ve Vietnamu a v několika dalších státech, tak to byli ti nejpoctivější studenti, že ten stát, ze kterého vidíte toho jednoho konkrétního člověka, až je tam strávili třeba 20-25 minut místo těch 13. Slovensko tu není, protože prostě by se na obrázek hezky nevyšlo, ale tu návštěvnost jako negenerovalo jako nějakou jako strašně vysokou. Což mi třeba jako zajímavé, že studenti, když už jsou, nebo dá se to asi jako interpretovat, takže když už jsou studenti ze Slovenska, tak studují tady v Česku a když už se vracejí domů, tak ten e-learning tam většinou nevyužijí. Že protože ten podíl by byl nestrovnatelný. Takhle se vlastně jako můžete dívat na podrobné statistiky skoro čehokoliv. Co s tím vlastně můžete dělat? Ten kurz je otevřený, může se do něj přihlásit kdokoliv a může do něj přijít kdokoliv. Je pod Creative Commons, takže si s ním můžete dělat v podstatě, co chcete. Můžete ho použít jako katalog nástrojů. Já jsem to tady neukazoval, ale tady někde nahoře je klikátko, kde najdete všechny nástroje online, které zmiňujeme, takže můžete se podle kategorií vyfiltrovat, že hledáte nástroje na něco. Na cokoliv, můžete pracovat s jednotlivými tématy, můžete si je kopírovat, ukládat, dělat se s nimi, co chcete, můžete se inspirovat u jednotlivých úkolů, jediné, co z vás nebudeme dělat, je, že to za vás nebudeme opravovat, to není v našich chuťových možnostech. A můžete se nechat inspirovat obsahem, protože si myslím, že jako tematicky jsme ten kurz velmi obměnili, my jsme připravovali tu inovaci, jak jsme si myslím, že třeba měníme třetinu toho kurzu, a myslím si, že jsme změnili třeba 99% toho obsahu. A můžete pracovat s odkazy, je to vlastně jako nějaká kurátorská sbírka, a nemůžete napsat vlastní materiály a odkazovat do nich třeba na KPIčko nebo využívat jako kombinaci něčeho takového, že si řeknete, tyhle tři stránky se mi líbí, tyhle tři si potřebuji napsat sám a můžete si to provázat takhle dohromady. Pokud byste chtěli, tak můžete vzít celý ten kurz a implementovat ho do vlastního vzdělávání, ať už na univerzitě nebo v knihovnách. Kdybyste se chtěli domluvit na nějaké univerzitní spolupráci, tak můžeme, pokud akorát vyřešíme nějaké
nějaké formální věci. A ještě bych vám chtěl ukázat KPI 22, což je kurz kreativní práce s informacemi, který jsme dělali s platformou Nostis, kdy jsme si říkali, podívejme se na ta data, která máme o KPI 11, tak jakkoliv jsme KPI 11 otevřeli vlastně všem, tak se nám nepodařilo zajistit nějakou ohromnou návštěvnost lidí zvenku. Nestal se z toho republikově populární web, na který by všichni chodili a s radostí ho četli. Nostis pro nás byla ta platforma, která nabízí primárně právní kurzy, jsou to videokurzy, a vlastně k každému tomu tématu je jedno až třeba tři videa, příručka a úkol. Úkol zase teďka jako neběží, ale domluvili jsme se s kolegyní Chytkovou, že na podzim by nějaký kurz běžel a vy si vlastně můžete nasledovat videa, splnit úkoly, načíst příručku a zase ty materiály nějakým způsobem využít. To znamená, že kdyby vás zajímalo něco z kreativní práce s informacemi, tak můžete využít toto. Co ještě bude, tak bude nějaký materiál k tomu, jak dělat kreativní deník a připravujeme z toho skripta, což je věc, která by mohla být snad do konce léta hotová. Budou možná další videa a další věci, ale každopádně to, o co my se vlastně snažíme v informačním vzdělávání obecně, nebo ve vzdělávání obecně tady na KISKu, co nejvíce ty materiály otevírat a nabízet veřejnosti, tak aby vy jste si z toho mohli něco vybírat a zároveň, aby nad námi vysel ten meč té kontroly, že když tam napíšeme něco hodně špatného, tak vy o tom napíšete potom nějaký pomluvný článek nebo nadstíutračný článek, nebo nám zavoláte, nebo nám řeknete, a je to pro nás cenné a důležité. Tady, co můžete dělat z kurzy a jde vlastně si asi všechno, co jsem vám chtěl říct, teď je prostor na vaše dotazy, připomínky, komentáře. Dobré odpoledne, já moc děkuji za ten krásný úvod. Jakož mě to vždycky uvádí do rozpaku, tak to trošku shodím. Tady panu kolegovi Černému dlužím tři domácí úkoly v rámci studia pedagogického minima. Začnu o nich přemýšlet jako u to do a hned to půjde líp. Každopádně jsem moc ráda, že mě organizátoři na SIVu letos pozvali a že budu mít možnost prezentovat. Tentokrát to bude takové nezvyklé, protože to nebude prezentace práce, kterou dělám, nebo kterou děláme v rámci asociace Kinovat vysokých škol, nebo na ČZU, nebo na UISKu, ale budou to zkušenosti z zahraniční konference, kterou jsem absolvovala letos v březnu. Byla to konference Association of College and Research Libraries, což je součást americké knihovnické asociace, a snažila jsem se z té velmi jaksi intenzivní zkušenosti vytáhnout věci, které se přímo vážou na informační gramotnost, informační vzdělávání. Jaksi z podstaty věci se to bude zejména relevantní pro prostředí vysokoškolských knihoven, ale myslím si, že i ti z vás, kteří jsou z jiného prostředí, že si z toho budou moct vytáhnout některé ty nejnovější trendy. Ta konference se koná jednou za dva roky a myslím, že nebudu přehánět, když řeknu, že vlastně letos tam byla poprvé česká účast a ještě k tomu jsme měli i prezentovali jsme poster s aktivitami komise IVIC, což je Komise pro informační vzdělávání a informační gramotnost v rámci asociace, který byl velmi dobře přijat, takže jsem měla z toho velkou radost, že se podařilo takhle reprezentovat. Ta konference se konala v Baltimore, byla to obrovská konference, kde bylo asi 10 000 účastníků, což pro mě jako pro člověka, který má zkušenost organizací různých akcí, o kterých jsem dříve uvažovala jako o velikých, tak to se hned jako změnilo. A dovolila bych si tady pár jenom takových zajímavostí z té konferenci samotné. Konference pro 10 000 lidí se organizuje tak, že se všechno je tak jako samoobslužné, všichni se
samostatně přesouvají, všechno si vyzvedávají, programy, vysačky, všechno, takže tohle je věc, která z toho pohledu organizačního byla velmi zajímavá. Jak jsem říkala, 10 000 lidí, z toho jenom asi kolem stovky bylo zahraničních účastníků, takže je to konference, byť tady vidíte přehled jako mnoha států, jejich zástupci tam byli, tak ale opravdu to byly jako jednotky za každý ten stát. Takže je to opravdu americká konference, která ale zároveň jako velmi vítá ty zahraniční účastníky a to asi bylo jaksi tou příčinou to, že třeba nám tam přijeli ten poster a byla to jako v téhle stránce velmi zajímavé. Zkušenost. Ale tím tedy předestílám, že všechny ty informace, které teďka budu říkat, se tedy vycházejí z toho amerického prostředí a berte je jako inspiraci. Byla to konference velmi hravá, což si myslím, že zrovna na půdě tady KISKu bude věc, která byla taky dobře vnímána. Organizátoři nezapomínali i na takové detaily, jako je zenový pokoj speciálně nebo prostor pro introverty, byly tam řízené meditace každé ráno nebo i během dne na takovém tam umělém trávníku v jednom tom pokoji. Takže to bylo i opravdu, tohle byly takové zajímavé prvky, které se přiznám, jsem teda nikdy na žádné konferenci ještě nezažila a i po téhle stránce to teda byla zajímavá zkušenost. A teď už tedy k informačnímu vzdělávání. Bylo to, těch sekcí, které tam byly opravdu jako desítky za těch 5 dní a mnoho z nich bylo věnováno problematice informačního vzdělávání. Víte sami, že když si dohledáváte literaturu k tomuto tématu, tak z toho amerického prostředí je jí opravdu velké množství. Ne všechno se dá k nám snadno přesunout, protože ten kontext toho amerického vysokoškolského vzdělávání je odlišný od evropského a samozřejmě i od českého. A proto myslím, že je potřeba si ten širší kontext nějakým způsobem uvést. Co je velmi důležité, je odlišné postavení vysokoškolských knihovníků na amerických univerzitách. Na rozdíl od českých vysokoškolských knihoven je možné, aby vysokoškolský knihovník měl pozici, která je vlastně na úrovni akademického pracovníka. V literatuře se setkáte s termíny tenure a non-tenure, přičemž tenure jsou ti knihovníci, kteří mají ale v popisu práce výzkum, publikování, prezentování na konferencích, což je věc, kterou třeba naši knihovníci také dělají, ale není to vlastně popis jejich práce, nemají výzkum jako takový, opravdu napsaný někde v náplně práce, nikdo to po nich vyloženě nevyžaduje, většinou to bývá jaksi doména těch aktivních, kteří chtějí ten obor nějakým způsobem dál posouvat. Takže tohle je velmi odlišná situace. Postavení té univerzitní knihovny vůbec obecně je taky jaksi historicky jiné. U těch větších univerzit ta centrální univerzitní knihovna a její šéf, který se označuje jako University Librarian, takže když uvidíte tenhle termín, tak tedy vězte, že to není vysokoškolský knihovník obecně, ale je to opravdu ten hlavní knihovník na té dané univerzitě, tak ten je vlastně na úrovni děkana fakulty, což taky je věc, která u nás není úplně běžná. Velmi silně akcentovaná, a já o tom ještě budu mluvit, až budu vybírat některé ty nejdůležitější trendy, spolupráce knihovny a dalších součástí té univerzity. Budeme se zmiňovat o spolupráci knihovny a takzvaných writing centers, nebo mají centers for academic excellence a learning and teaching centers. A různě se tady ty části univerzity nazývají, ale ta spolupráce mezi knihovnou a těmito různými centry je úplně klíčová a i v tom informačním vzdělávání má velmi silný význam. Existují pozice, které u nás některé začínají, respektive se vyskytují, ale ani je tak speciálně jako nenazýváme, jako je třeba subject librarian. Máme tady kolegyni z Národní technické knihovny, takže zrovna NTK s těmi předmětovými knihovníky pracuje relativně intenzivně a už delší dobu. Vyskytují se tak jaksi přirozeně i ve vysokoškolských knihovnách. Ale zajímavá je ta pozice, kterou Američané označují jako library nebo faculty liaison. Faculty v tomhle případě neznamená fakulty,
fakulta, jak my ji známe, ale fakulta je označení pro vyučující. A to ten pojem liaison vystihuje osobu, která je jaksi takovým spojením mezi učiteli a tou knihovnou, ať už je to knihovník směrem k těm učitelům, těm jednotlivým katedrám, a nebo člen té zástupce třeba vybrané katedry nebo ústavu nebo fakulty, který má v popisu práce spolupracovat s knihovnou. A ti z vás, kteří pracujete v akademických knihovnách, vysokoškolských knihovnách, tak víte, že tohle je opravdu jako ta klíčová věc. A tím, že je ta spolupráce od začátku i takhle jako formálně nastavena a pojmenována, tak to samozřejmě tu situaci usnadňuje. Informační vzdělávání je velmi úzce implementováno, i když už se spíš používá výraz, po který těžko hledám český ekvivalent, to je takové to embedded, že to je opravdu už jako vnořeno do těch studijních programů. A tady mám příklady třeba nejčastějších předmětů, které se vyskytují téměř na všech amerických univerzitách. To je třeba taková ta základní, ale to zvláštní English 101, jako základní angličtina, je to zvláštní, u nás se na univerzitách nevyučuje čeština, ale u nich v tom smyslu je to spíš práce s literaturou, psaní textů, čtení textů, odborných s porozuměním a podobně. A to jsou na bakalářském studiu každý na té univerzitě absolvuje takový kurz a v rámci tohohle kurzu se vždy potká s knihovníkem, což je samozřejmě zase věc, která je velmi praktická. Kurzy zaměřené na akademické psaní, anebo takové velmi komplexní kurzy, kterým se říká First Year Experience. To znamená, prváci, kteří přijdou na tu univerzitu, tak vlastně v průběhu celého roku mají takové tematicky zaměřené semináře, které jim pomáhají s adaptací se vůbec na to vysokoškolské prostředí, usnadňují jim přechod ze střední školy na vysokou školu a používají se velmi jaksi silně v prevenci propadovosti těch studentů. U nás se používá ten termín propadovost, oni spíš používají to jaksi pozitivně laděné, tedy jako retence, jako udržení těch studentů jaksi při aktivním studiu. Všechno tohle, co jsem vyjmenovala, má velký vliv na to, že se daří dělat v těch vysokoškolských knihovnách výzkum, a to i výzkum v oblasti informační gramotnosti, což je věc zase, která je velmi výhodná, že se k tomu vrátíme. Důležité takové slovo klíčové nebo taková fráze jsou ty ACIL framework, což jsou vlastně nová podoba dřívějších standardů informační gramotnosti ve vysokoškolském vzdělávání. Je to opravdu framework, je to takový šířej chápaný rámec, se kterým se velmi pracuje, tak byly kolem toho velké diskuze, ale je to zajímavý materiál, takže pokud někoho z vás tahle problematika zajímá, tak se určitě na to podívejte. Tak, teď jsem řekla tento širší kontext a teď bych byla vlastně ráda, kdybyste ale na něj chvilinku zapomněli. A na ty nové trendy, respektive na ty nejsilnější trendy, které já na těch amerických univerzitách v oblasti informačního vzdělávání cítím, se dívali jaksi bez předsudku toho, že u nás je to nastavené jinak a vlastně to nikdy nemůže fungovat. Jo. Protože si myslím, že je důležité se na to dívat takhle jaksi otevřeně a nepředstavovat si ty věci nebo ty důvody, proč u nás tohle fungovat nemůže, ale spíš zkusit přemýšlet o tom, jak by to třeba šlo, pokud se nám to líbí. Co je zajímavé, je vlastně opravdu velmi silné ovlivňování, respektive prolínání se teorie a praxe ve vysokoškolských knihovnách, právě protože se nám tam míchají ti jaksi praktičtí knihovníci, nebo výhradně praktičtí knihovníci a knihovníci, kteří zároveň jsou vědci a výzkumníci a mají v popisu práce a tím pádem tedy i čas vyhrazený na to, aby nad tím, co se v té knihovně děje, jaksi prakticky v tom reálném životě stavěli i nějaké teoretické principy nebo nějaké takové teoretické rámce. Tak, první z těch trendů, který samozřejmě je i u nás a ve Spojených státech se to daří jako velmi dobře stavět, je spolupráce. Já už jsem mluvila o tom hledání partnerů napříč celou univerzitou, spolupráce, knihovny, těch center akademického psaní,
formát různých takových tutorů, mentorů pro ty nové studenty, to je zejména takový jako velmi silný trend. A zapojování knihoven do celouniverzitních programů. Nevím, jak máte zkušenosti, já teďka mám osobní zkušenosti třeba z České zemědělské univerzity, že třeba v rámci toho rámce projektu OP3V se tohle začíná dařit, protože ty projekty jsou stavěné opravdu jako celouniverzitní. Není možné, aby knihovna si podala svůj vlastní projekt, ale ve chvíli, kdy se ve zlepšování třeba kvality studia, zlepšování podmínek pro adaptaci studentů na vysokoškolské prostředí podaří tu knihovnu do toho zapojit, tak je potom veliká šance, že opravdu ty principy, které my do té výuky v souvislosti s rozvojem informační gramotnosti chceme zařadit a vnořit úplně jaksi hluboko a neoddělitelně, takže se tohle podaří na úrovni celé té univerzity. Druhý velmi pozitivní efekt je, že se potom daří zvládat ten veliký nával té výuky, který se vlastně potenciálně a vlastně v ideálním případě na tu knihovnu může snést, protože nevím, jak to vypadá na ostatních, mám představu, jak to vypadá na ostatních českých univerzitách, ale myslím si, že oddělení o více než třeba 5 lidech, které se věnuje vzdělávání, když se jaksi téměř výhradně věnují vzdělávání, že nic jako většího se u nás nevyskytuje a když jsou to univerzity, které mají kolem 20 000 studentů, tak opravdu je nereálné to zvládnout v tomhle množství jenom tedy za jaksi knihovníky a proto ta spolupráce i třeba se studenty, spolupráce s učiteli a podobně je klíčová. Tady jsem si vypůjčila název jedné celé sekce, která na té konferenci byla. A to bylo opravdu zaměření na dobu po studiu. Co se stane, když my si vypůjčíme ty studenty na ty 3 nebo 5 let, podle toho, jak dlouho na té univerzitě vydrží, a potom učíme všechny ty krásné dovednosti týkající se práce s odbornými databázemi a citační analýzy a všechny tyto věci. A potom je vypustíme zpět do toho života mimo univerzitu. Kolegyně, které připravovali tady tu sekci, to nazvali jako postapokalyptický, tedy průvodce, respektive co teda my máme naučit ty studenty v rámci kurzu informační gramotnosti, aby oni potom s těmi dovednostmi vystačili v tom běžném svém životě, v práci, v občanském životě, nějakých, pokud se týká třeba i nějakých jako soukromých zájmů a podobně. A bylo právě důležité si uvědomit, na co teda my ty studenty vlastně připravujeme. Tam zaznělo číslo, že jenom 2% absolventů vysokých škol ve Spojených státech i nadále potom setrvává v tom vysokoškolském prostředí, jako učitele, jako doktorandi, nebo jakým jiným způsobem. 2%, to znamená, že 98% těch lidí odejde do práce, někam prostě mimo univerzitu, v tu chvíli ztratí přístup k těm k databázím úžasným, drahým, ke kterým ten přístup měli v rámci toho studia a jsou odkázáni na zdroje, se kterými ale nikdo během toho studia pracovat neučil. Měli by se dál vzdělávat, měli by nějakým způsobem se celoživotně tedy učit, ať už tedy pro svůj kariéru, odbornou práci, nebo i prostě pro ten běžný život. Takže zaměření se na, a to proto já jsem třeba tady hrozně ráda viděla ta témata, se kterými se KPI zabývá, protože to je přesně to, to jsou takové ty dobře jako přenositelné znalosti a dovednosti, které se dají využít i mimo studium. Neznamenalo by to, že ta základní taková ta akademická témata práce s discovery systémem a vyhledávání v databázích a citování, takže tohle by mizelo, to ne, ale snaží se ti knihovníci tam zařadit i ta témata, která jsou opravdu jako taková obecnější. Velký důraz na kritické myšlení, kritické hodnocení informací, práce s otevřenými zdroji a podobně. A bylo tam několik příspěvků věnovaných spolupráci vysokoškolských a
veřejných knihoven. A to je to, na co já jsem tady dneska narážela v rámci jedné té diskuze ohledně otevřené vědy. Protože tohle přesně je to téma, které nás propojuje. A já už jsem to zmiňovala na některých akcích, ale opravdu je potřeba taková pokora ze strany vysokoškolských knihovníků, protože my si opravdu ty studenty na chvilinku jenom půjčíme a pak je vracíme a oni zase nejčastěji se stávají znovu uživateli jenom veřejných knihoven a do jiných vlastně třeba nechodí a je potřeba tuho spolupráci jako lépe nastavit, posílit a podpořit tady takovou tu otevřenost a práci s těmi zdroji, které jsou mimo ty drahé, licencované, na které utrácíme prostě jako miliony každý rok. Další věc, která tam tak vystoupila z těch jednotlivých sekcí, bylo využívání různých zajímavých metod. Je to klasicky takový, vždycky je to takový nějaký mix, vždycky se někdo ptá, jaké jsou nejlepší metody, tak vždycky je to otázka nějaké kombinace podle toho, ke komu mluvíte, kolik na to máte času, jaké je téma a podobně. Jestli řeším lidi, kteří jsou prezenčně přítomní v tom kampusu, nebo jsou to studenti nějakých distančních programů, takže samozřejmě nějaké univerzální doporučení není, ale samozřejmě to asi nikoho z nás nepřekvapí, jde o takové to postupné opouštění od té klasické prostě frontální výuky a je to samozřejmě i reakce na to, co už jsem zmiňovala a to je, jsou různé omezená kapacita těch knihovníků opravdu pracovat individuálně s každým tím studentem, se kterým by se ideálně měli potkat několikrát během té jeho studijní kariéry a prostě vždycky mu postupně přidávat to penzum těch dovedností a znalostí, které by si měl osvojit. Ukazuje se, že cílem je tedy mít co nejmenší skupiny, ten přístup, aby byl individuální a všechna ta výuka by byla velmi dobře vázána na reálný život, respektive reálnou studijní situaci toho studenta, ale jak už jsem říkala před chvilinkou, i na to, co ho čeká po tom studiu, by byl opravdu připravený, jak se systematicky třeba se vzdělávat. Několik příspěvků bylo věnováno tématu takzvaných bootcampů, možná to znáte z armádního prostředí, případně nějakého fitness prostředí, kam se to přesunulo. V tomhle případě jde o takové jako intenzivní semináře, většinou jsou to writing, academic writing bootcamps. Přišlo mi to jako zajímavý formát, většinou to bývá 3 až 5 dnů, opravdu takové jako intenzivní soustředění od rána do večera. Ty studenti jsou tam s několika lektory, kteří jim radí, říkají jim ty postupné kroky, jak pracovat třeba na té bakalářce, diplomce, disertaci, to samozřejmě ty skupiny jsou oddělené podle té pokročilosti. A v mnoha těch příspěvcích byla hodnocena zpětná vazba studentů a potom i jaksi zpětná kontrola té jejich úspěšnosti při studiu a úspěšnosti při obhajování těch závěrečných prací a zdá se, že to je metoda, která velmi dobře funguje. Samozřejmě je to velmi náročné jaksi personálně, ale bylo velmi zajímavé, že tam se kombinovali i tutoři ze strany jaksi studentů starších ročníků a takže nebyli ti knihovníci na to zdaleka sami. A bylo to připravováno vždy s některými těmi centry toho akademického psaní. Když jsem mluvila o studentech jako tutorech, tak velmi důležitý takový trend je to peer-assisted learning, kdy teda se do výuky informační gramotnosti minimálně na těch základních úrovních, taková ta orientace v těch informačních zdrojích a podobně, zapojují studenti. Ne studenti třeba knihovnictví, protože ne, samozřejmě každá univerzita má svoji knihovnickou školu, ale studenti prostě stačilo, když z prváky pracovali druháci, třetíáci a podobně. A samozřejmě ti knihovníci v rámci těch příspěvků prezentovali i svoje původní jaksi obavy, když se do toho pouštěli, jestli něco takového mohou pustit z rukou a nechat to na těch studentech, byť po nějakém třeba předchozím proškolení. Ale nakonec se ukazuje, že tady ta forma takových ty buddies a mentoři a podobně, že to velmi dobře funguje. My třeba u nás v knihovně využíváme studenty zemědělské univerzity, tedy ne knihovníky, studenty na provádění prváku na začátku
začátku ukazováním práce třeba s katalogem, objednávání si skryt, tady ty základní věci a velmi dobře se to osvědčilo. Velmi nám to rozvázalo ruce a můžeme věnovat svoji energii těm pokročilejším metodám, které po těch studentech nemůžeme chtít. Ale po tom, co jsem si vyslechla několik těch příspěvků, tak si myslím, že to můžeme posunout ještě jako kousek dál. Velmi takovým silným tématem, které na té konferenci zaznívalo, bylo opravdu ten výzkum, různá data, která se týkají vzdělávání a propojení systému knihovny se systémy univerzity. To je věc, která zdánlivě jaksi je relevantní zejména pro management těch knihoven a management univerzity, ale i z pohledu učících knihovníků mi přijde jako velmi zajímavá. A konečně se dostaneme k těm knihovníkům na předpis. Bylo tam prezentováno několik příspěvků, které se týkaly právě velmi úzkého propojení knihovního systému, který jaksi mapuje aktivitu studentů v knihovně a informačního systému té univerzity, včetně tedy těch studijních systémů. Víte, že v knihovnách se sbírá strašná spousta dat, pořád je někam vyplňujeme, vykazujeme, ale zde je možnost ta data využívat, jak si využít opravdu jako velmi, velmi efektivně a aspoň částečně vyřešit to, co se nám zatím zdá asi neřešitelné, jak nějakým způsobem mapovat dopad služeb té knihovny. Dopad na úspěšnost nebo neúspěšnost těch studentů během studia. Jestli tam je nějaká souvislost a jakým způsobem se to ovlivňuje. Jestli opravdu studenti mají lepší studijní výsledky, protože chodí do knihovny, nebo do knihovny chodí ti, kteří mají lepší výsledky a měli by je i bez té knihovny. To je takový jaksi taková neustálá diskuze. Ale byla tam prezentována jedna studie, i v té Americe tohle teprve začíná. Hodně se tam odkazoval na termín, který já se přiznám, že jsem neznala, Scholarship on Teaching and Learning, zejména ta zkrátka SOUTL, tam byla jako, to všichni věděli, o co běží, tak já jsem si to dohledala, pak jsem to už taky věděla. Ale ukazovala se tam případová studie teda knihovny univerzity Syracuse a oni ukazovali systém, když propojili tedy knihovní systém s tím univerzitním systémem, jak se jim dařilo včas podchytnout studenty, kteří jejich výsledky ukazovaly, že ti studenti by velmi brzy mohli prostě to studium opustit. A mapovali, jestli ti studenti třeba už dlouho nebyli v knihovně, nic si nepůjčili. A když tohle zjistili, že ten student, kterému se zhoršují výsledky, neodevzdává včas třeba úkoly a nějakým způsobem se mu zhorší výsledky třeba v testech a podobně, tak ve chvíli, kdy se ukázalo, že ten student nechodí do knihovny, tak mu ten systém nebo nějaký studijní referent mu poslal e-mail a řekl, doporučil mu, aby si domluvil schůzku s knihovníkem, měli nějaký systém na takové jako bukování těch knihovníků a říkali, že tam potom byla zpětná vazba, jak se ty studenti potom dostali z tady těch problematických situací a ukazovalo se, že ten knihovník tam opravdu mohl zafungovat jako velmi jaksi dobře načasovaná intervence, protože oni vidí, jestli ten student jako propadal v testech nebo neodevzdával úkoly a ten knihovník s ním probral jako vlastně neutrální osoba, která ho nějak nehodnotí, ale jenom mu doporučil, že nějak, já nevím, třeba seminář právě na psaní těch seminárek, když se ukázalo, že to je to, s čím má problémy. Byly to opravdu jako první nějaká data, pilotní projekt, ale ukazovalo se to jako velmi, velmi zajímavé. Ale je to samozřejmě velmi náročné na tu spolupráci v rámci té univerzity, ale zdá se to být jako velmi dobrá cesta. A teďka poslední věc, nevidím tady Radka Dobrovolného, ale jestli jste někdo včera byl na závěrečné části toho večerního barcampu, tak se tam mluvilo o problematice makerspace, což je veliký hit i na univerzitních knihovnách. Radek tam včera říkal, nebo na univerzitách a v jejich knihovnách. Radek včera si říkal, že si není jistý, jestli se to do toho univerzitního prostředí dá zakomponovat, tak dá. Tady to je fotka z knihovny Health Sciences Library University of Maryland, která je v Baltimore, kde jsem se byla podívat. A tohle je uprostřed velké studovny, úplně prostě uprostřed otevřeného prostoru. Studenti studují a tam je takováhle jako dílna, který tady oni nazývají tím termínem makerspace, tím, že je to zaměřeno teda na
problematiku medicíny a dalších tady těch zdravotnických oborů, tak jsou tam i tematické sady, kde si ty studenti můžou skládat ty kostry a takové jako různé věci. Je tam 3D tiskárna a co je docela zajímavé, je to opravdu, to slouží jako takové pískoviště, jako dílna pro ty studenty, ale samozřejmě je to nějakým způsobem navázané na to studium, mohou si využít některé technologie, 3D tiskárnu, virtuální realita, takže jako modely toho lidského těla a takové velmi zajímavé výukové programy tam měly. A je dobré, a proč to navazuje na to informační vzdělávání nebo vzdělávací aktivity knihovny, pořádají se tam různé kurzy, jsou tam vypsané konzultační hodiny, je tam podpora, která tam sedí a může asistovat těm studentům při využití těch jednotlivých technologií. Takže prostory knihovny vždycky budou velmi důležité, jejich nastavení, jejich flexibilita i ve vazbě na vzdělávání, a makerspace mi přišla jako věc, která se u nás opravdu ještě asi v takovéhle podobě neobjevuje, takže je to takový jako velmi, velmi silný trend, který by mohl být zajímavý. Tak, to je vše. Konferenci velmi doporučuji. Za 2 roky bude další, bude v Ohio, v Clevelandu, což není zase tak jako daleko. A opravdu to stojí za to, takže pokud někdo z vás se jaksi vyskytuje v tom vysokoškolském prostředí, nebo to o tom uvažujete, myslím si, že to je opravdu nejlepší konference na světě pro vysokoškolské knihovníky, a to říkám tedy se vší zodpovědností za tato silná slova. Takže já vám mockrát vám děkuji, a kdybyste měli jakékoliv otázky, tak teďka nebo až do večera tady budu. Já vám děkuji. Dobré odpoledne. Já jsem strašně ráda, že jsem dostala prostor tady promluvit o vlastně tom, co děláme v Severočeské vědecké knihovně už po dobu 5 let. A je to spolupráce právě se zahraničními dobrovolnicemi. My jsme zatím měli samé dívky, tak proto dobrovolnicemi, jinak program je otevřený samozřejmě i klukům, mužům. Je to spolupráce, která na začátku byla hodně komplikovaná, vůbec jsme nevěděli, jestli do toho máme jít. Nakonec jsme se rozhodli, že to zkusíme a nelitujeme toho. Ušli jsme docela dlouhou cestu, ve které stále pokračujeme, a myslím si, že je škoda, že málo knihoven o tomhle ví a málo knihoven se vlastně tady do těchto projektů zapojuje. Zeptám se, znáte někdo Evropskou dobrovolnou službu? Tak to je skvělý, já jsem si myslela, že ji zná mnohem méně lidí, tak to je bezva, že ji znáte. Já o ní budu mluvit vlastně z pohledu toho, co to může přinést knihovně. Jelikož většina z vás tu Evropskou dobrovolnou službu zná, tak tady jenom ve stručnosti, co to vlastně Evropská dobrovolná služba je. Je to příležitost pro mladé lidi ve věku 17 až 30 let vycestovat na 2 až 12 měsíců do zahraničí, do nějaké organizace, a tam vlastně pomáhat a skrz tu práci v té organizaci se učit. Od ledna 2014 spadá vlastně ta Evropská dobrovolná služba pod program Erasmus+. Tady je vidět vlastně ta struktura, ten Erasmus Plus je rozdělený do několika klíčových akcí, Evropská dobrovolná služba je v jedničce a spadá vlastně pod tu část, která se věnuje mládeži. Vlastně je to spolupráce s mladými lidmi, kteří nejsou zatížení našimi pracovními stereotypy. Já vlastně díky těm projektům, protože je koordinuji už těch 5 let, jsem si uvědomila, že knihovníci mají takovou svou speciální hantýrku, a my se kolikrát ve službách divíme, že ti uživatelé nám třeba nerozumí, protože používáme nějaké zkratky, které pro nás jsou naprosto běžné a normální, a pro ně nejsou. A ty dobrovolnice, některé měly zkušenosti s prací v knihovně, některé vůbec neměly zkušenosti s prací v knihovně, ale jenom tu knihovnu užívali, a oni jsou hodně zvědavé, hodně se ptají, proč je něco takhle, proč to třeba neděláme jinak. Takže je to dobré i pro nás vlastně, že opouštíme ty naše některé pracovní stereotypy. Proto je to skvělé, že můžeme poznat spoustu nových kultur, úžasné mladé lidi, kteří jsou otevření vlastně učit se nové věci. Učíme se i cizí jazyky, protože zatím všechny dobrovolnice, co přiletěly, tak nás učili svůj rodný jazyk, což bylo hrozně fajn.
poznáváme vlastně spoustu různých věcí, učíme se i my, kteří s nimi spolupracujeme a překonáváme vlastně jazykovou bariéru, protože nevím, jak je tomu třeba ve vašich knihovnách, ale u nás v knihovně zdaleka ne všichni mluví anglicky. Tak a proč je dobrá ta evropská dobrovolná služba v knihovně? Kromě toho, co už jsem tady říkala, že nám to pomůže vlastně odstranit některé pracovní stereotypy a poznat nové kultury a vůbec nové lidi a podívat se na tu svoji práci tak trochu zvenku, tak knihovny působí v rámci té evropské dobrovolné služby hrozně exoticky. Protože tady do těch projektů se zapojují hlavně neziskové organizace, které spolupracují s handicapovanými lidmi nebo s dětmi. Knihoven je tam velmi málo, když jsem prohledávala tu zahraniční databázi těch všech projektů, tuším, že jsem jich našla maximálně 10. Z toho 3 byly z České republiky, což je super, ale mám pocit, že v současnosti v Ústí jsme jediná aktivně zapojená knihovna. Vím, že zkušenosti mají ještě v Litvínově a v Karviné, ale myslím, že už s tím nepokračují, ale nemám úplně aktuální informace. Tady jsem dala takový slide s tím, co vlastně ta Evropská dobrovolná služba a ta spolupráce znamená pro mě. Kromě toho, že je to hodně neformální, nejenom co se týče toho učení a vzdělávání, tak je to pokaždé nové. Protože vždycky přijede nový člověk, je potřeba hledat nový přístup, na začátku jiná komunikace, lidé jsou různí. Je to hrozně obohacující, protože člověk sice necestuje, ale pozná vlastně spoustu nových zemí. Je to i motivující. A je to úžasné v tom, že vlastně pro ty dobrovolnice ta naše každodenní práce i to obyčejné půjčování u pultu je prostě něco úžasného, takže jsme pro ně za hvězdy, což vždycky každého potěší. Tak, ve stručnosti bych vám představila naše projekty. Ten první proběhl v roce 2012, byl na 6 měsíců a přijela k nám dobrovolnice Francesca Donzelli, Palermo Dugnano, je kousek od Milána. To je ona. Tady je na přivítání s panem ředitelem Broškem a ještě se svojí mentorkou, to je ta slečna v brýlích, co sedí vedle pana ředitele. Ale Francesca nám založila kurz italštiny pro knihovníky, tady je skupinka, která ho dochodila až do konce. Taky nám udělala spoustu krásných prezentací o Itálii, mimo jiné o italském jídle, tady je s kolegyní Pavlínou Cipriánovou, když připravují tiramisu, protože ta prezentace byla s ochutnávkou a byla velmi jako navštěvovaná. Francesca nám založila taky anglický klub, který od té doby běží a zapojili se do něj i čeští dobrovolníci. Vlastně myšlenka byla taková, že lidi, kteří rádi mluví anglicky a rádi poznávají nové lidi a nové kultury, tak se budou scházet v knihovně jednou týdně a ten dobrovolník, který to má na starosti, vždycky připraví nějaké téma, na které se bude diskutovat, hrály se i různé hry. A vlastně ten anglický klub se nám udržel až do dnešních dnů a všechny ty zahraniční dobrovolnice se do něj zapojily a zapojili se nám do něj právě i čeští dobrovolníci a dobrovolnice. A tady je ještě fotečka, když jsme se s Francescou loučili, bylo to zrovna na Mikuláše, takže jsme jí ukázali jeden český zvyk vlastně Mikuláše, anděla a čerta. Jinak, co se týče vlastně těch výstupů z těch projektů, tak všichni na konci dostávají certifikát, kterému se říká USPAS. Tam je definováno asi 10 klíčových kompetencí a ty dobrovolníci společně vlastně s tím koordinátorem a mentorem si tam potom vyplňují vlastně, co mají pocit, že se během toho projektu naučili. Můžou to použít potom i při hledání zaměstnání. Druhý projekt byl s dobrovolnicí Alessandrou Monaco, taky to byla Italka, tentokrát byla z Turína. Alessandra velmi intenzivně spolupracovala s naším dětským oddělením, ona měla roční zkušenost jako dobrovolnice v turínské knihovně a pracovala právě hodně s dětmi, dělala různé workshopy. A byla úžasně empatická, taková hrozně nabíjející a pozbuzující. Zapojila se i do služeb v různých odděleních. Tady ta fotka je zrovna ze závěru jejího projektu, když četla v češtině italskou pohádku dětem. Tady je opět fotka z přivítání. Tady jsme s ní z vědecké půjčovny, protože hodně pomáhala u nás ve vědecké půjčovně, obsluhovala u pultu a musím říct, že jsme se toho ze začátku docela báli, že tam bude nějaká jazyková bariéra, že čtenáři z toho budou překvapení, nebudou chtít komunikovat v cizím jazyce a nakonec jsme byli velmi milé překvapení. Tady je právě fotka z jednoho workshopu, který se konal v dětském oddělení.
A Alessandra se zapojila i do březnového týdne čtení. Jelikož v té době, kdy u nás byla Alessandra, bylo v Ústí nad Labem spoustu dalších dobrovolníků v různých organizacích, jako je třeba IMKA, Dobrovolnické centrum nebo Člověk v tísni, a oni se velmi intenzivně přátelili, tak nakonec vlastně vymysleli pro děti takovou vlastně takové hravé odpoledne, jmenovalo se to Evropou v osmi říkačkách a vlastně každý ten dobrovolník představil tu svoji zemi prostřednictvím nějaké věci a prostřednictvím vlastně nějaké říkanky nebo písničky. Alessandra se zajímala o dětskou literaturu, takže jsme ji vyslali na konferenci do Liberce, kde se jí moc líbilo. A účastnila se i Večera v knihovně, což vlastně je taková akce, kdy zveme čtenáře do knihovny v březnu na večer, aby poznali knihovníky taky vlastně jinak, než jenom při půjčování knížek. I Alessandra nám vedla lekce italštiny pro knihovníky a stejně tak se zapojila do anglického klubu. Tak, další projekt byl opět jenom na 6 měsíců, přiletěla nám naše zatím poslední Italka, Julia Manzella z Modeny, tady opět s panem ředitelem. Julia se taky účastnila večírku v knihovně, tentokrát to bylo na téma 70. léta. Udělala nám moc pěknou prezentaci o kulinářských festivalech z oblasti Modeny a udělala nám pěknou výstavu o italských receptech. I ona četla italskou pohádku v češtině pro děti v dětském oddělení. Byla to pro ní velká výzva, protože ona byla velmi uzavřená na začátku, velmi špatně se s ní komunikovalo. Přes Facebook nebo přes e-mail nebyl problém, ale napřímo to byl opravdu velký problém. Rozmluvila se, a to dokonce natolik, že se mnou byla prezentovat Evropskou dobrovolnou službu na komunitní konferenci COCON. Juliana pomáhala na burze knih, kterou pořádáme, pomáhala v létě na plážové knihovně a stejně jako všechny ostatní dobrovolnice vlastně dostala na konci certifikát JUSPAS ze svojí dobrovolné služby. Tak zatím poslední realizovaný projekt, ten byl se dvěma dobrovolnicemi. Poprvé jsme měli dvě dobrovolnice, chtěli jsme si to vyzkoušet, poprvé jsme měli dobrovolnici mimo Evropskou unii, takže jsme museli řešit víza. Elvíra z Španělska, z Mursie, spolupracovala s dětským oddělením a Šušanek z Jerevanu z Arménie se zaměřila na sérii prezentací o Arménii. Tady opět přivítání s panem ředitelem, ta dobrovolnice, co sedí vedle pana ředitele Broška, je Elvíra, ta, co sedí vedle mě, je Šuška. Dobrovolnice se nám zapojily do happeningu pro školy, který pořádáme už taky asi 5 let. Byli se mnou stejně jako Francesca a Alessandra v táboře na knižním festivalu Tabuk. Udělali nám několik prezentací o svých zemích. Tahle je zrovna ze závěrečné prezentace, kde povídali i o svém projektu. Elvíra učila děti angličtinu. Kromě toho učila knihovníky španělsky, Šuška učila knihovníky rusky. Tyhle lekce ruštině měly obrovský ohlas, protože spoustu mých kolegyň si ruštinu pamatuje ještě ze školy, takže bylo úplně skvělé, že si ji můžou s někým takhle zopakovat, že to nemusí být ta angličtina, kterou oni neumí. A pro Šušku to bylo zase skvělé, protože ona se chtěla strašně naučit česky a tohle byla taková pomůcka. Jinak samozřejmě všechny ty dobrovolnice mají kurz češtiny, aby vlastně se naučili náš jazyk a mohli komunikovat i jinak než angličtině nebo nějakým jiným cizím jazykem. Obě dvě se zúčastnily večírku v knihovně, který byl tentokrát na téma Havaj. Zapojili se taky do anglického klubu. Tahle fotka je potom, když jsme se s nima loučili. Tenhle projekt se vyvedl i v tom, že se nám podařilo navázat širší spolupráci s některými středními školami v Ústí, že dobrovolnice docházeli vlastně do hodin a povídali nejenom o těch svých zemích, ale i o Evropské dobrovolné službě. Byly v hodině angličtiny, Šuška v hodině ruštiny, Elvíra v hodině španělštiny. Ty školy si to moc pochvalovaly a doufám, že v dalším projektu se nám na to podaří navázat. Mimo jiné se nám podařilo dostat i 4 třídy z různých středních škol v Ústí k nám do knihovny, abychom jim povídali o Evropské dobrovolné službě, což pro mě byl obrovský úspěch, vůbec jsem to nečekala. A tohle je taky další ještě fotka z rozloučení s nimi.
co nás čeká letos od září, dostali jsme grant na další projekt, přijede nám tentokrát jedna dobrovolnice, opět z Arménie, Tatevik, v čem to bude jiné, Tatevik je profesionální knihovnice. Takže my se hrozně těšíme na porovnání vlastně arménského knihovnictví a našeho knihovnictví, na sdílení zkušeností. Tatevik pracuje s dětmi, dělá pro mě různé workshopy, dělá pro mě divadlo, večery poezie, takže naše dětské oddělení už se strašně moc těší na to, co společně vymyslí. A jsme zvědaví, jak bude pokračovat v anglickém klubu a ve všech těch dalších oblastech. Jinak, kdo to všechno financuje, tak to je Evropská unie, jelikož je to projekt, tak to funguje přes granty. Vždycky se podává žádost o grant na finance, který vlastně ten projekt celý pokryjí, takže knihovna do toho nemusí vrážet ani korunu, pokud si to dobře spočítá, což je super. Jak se do toho můžou knihovny zapojit? Musí získat akreditaci, nějaké vlastně ověření toho, že to bude dobře fungovat, že mají představu, co chtějí v rámci těch projektů dělat. Potom vlastně všechny ty dokumenty a grantové žádosti najdete na té první adrese, kde najdete ještě spoustu dalších informací o tom programu na Erasmus+, což je vlastně takový obří mamutí program, pod které spadají teďka skoro všechny vzdělávací programy evropské. Další adresa je na naše webové stránky. My jsme v rámci prvního a třetího projektu vytvořili průvodce pro knihovny, které by se chtěly do té evropské dobrovolné služby zapojit. Ten je v češtině a pak tam máme informace v angličtině pro dobrovolníky a dobrovolnice a taky informace o našich projektech. Ty další tři odkazy jsou na různé databáze, kde potom se dají ty projekty inzerovat nebo kde se dají hledat potenciální dobrovolníci a dobrovolnice. Tak. A ještě pár otazníků na závěr, protože jsem měla v anotaci, jak vytvořit dobrý projekt, jak se nezbláznit z administrativy a že se to vlastně všechno týká neformálního vzdělávání, tak podle mě dobrý projekt je takový, který si užijete všichni. Jak ti dobrovolníci a dobrovolnice, tak vlastně i ta koordinátorka a všichni ti zapojení zaměstnanci, což není úplně jednoduché, protože samozřejmě ne všichni v knihovně jsou z toho tak strašně nadšení jako já. Ale osvědčilo se, že všichni ti kolegové a kolegyně, kteří spolupracují s těmi zahraničními dobrovolníky a dobrovolnicemi, nebo kteří navštěvují jejich lekce jazyků, tak mají potom mnohem pozitivnější přístup, než ti, kteří si to prostě z nějakého důvodu zkusit nechtějí. Nezbláznit se z administrativy je důležité hlavně u těch prvních projektů, potom je to v podstatě skoro pořád to samé, takže z toho můžete čerpat a je to jednodušší a jednodušší. Určitě to stojí za to, protože ti mladí lidé, kteří přijíždějí, tak pokud si je dobře vyberete, tak potom ta spolupráce s nimi to mnohokrát vynahradí. A co se týče neformálního vzdělávání, oni se vlastně učí tím, co dělají. A aby si to uvědomili, tak používáme různé reflexe, diskuze, právě ten certifikát USPAS, používáme i takzvané kolo života, kde oni hodnotí různé vlastně oblasti týkající se té evropské dobrovolné služby, ale je to vlastně neformální vzdělávání i pro nás, protože i my se učíme od nich. A to je ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost.